No a v tomto zápase do modrého rohu za Muay Thai nastoupí Daniel Žák. No a proti němu se v červeném rohu také v Muay Thai utká Richard Frišák. Do tohoto zápasu nastoupili 7letí borci v modrém rohu za Fight Club Nové Město Žar, v rohu červeném za Muay Thai Olomouc. Váhová kategorie tohoto zápasu je do 26 kg. Ringovým rozhodčím pro tento zápas Radek Veselý. No a ještě jednou zmíním, že partnerem tohoto zápasu je advokátní kancelář Frišák a Frišáková. Vy si užijte dnešní večer a já poprosím první vajkru.
První kolo. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. Cause you could be the beauty and I could be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. And I could be the monster. I love you since this morning, no, just for aesthetic. I wanna touch your body, so fucking electric. I know you're scared of me, you say that I'm too eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna paint your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a loser. I'll even be a clown cause I just wanna amuse ya. Thank you.
borci střed. No a dámy a pánové, pojďme se podívat na první výsledek před zápasu. S výsledkem 3-0 na body vítězí Červený roh! Richard Frešák! Ještě fotku, kluci, ať máte taky nějakou památku z dnešního gala večeru. Ještě zmíním, že ceny samozřejmě od partnera tohoto zápasu, kterým byla advokátní kancelář Frešák a Frešáková.